máme tady další pondělí. S ním další díl Taktikulny. Já mám za sebou krásný víkend tady po křivokládských kopcích a rozhodl jsem se, že dneska po těch dílech, co byly zaměřeny na zbraně, se zase koukneme na nějakou vychytávku pro vůbec pobyt v přírodě nebo pohyb v přírodě. Podle mýho jedna z nejdůležitějších věcí vůbec při nějakých přesunech a nebo i při těm výletování v té přírodě jsou náhradní ponožky a v ideálním případě i nějaký náhradní prádlo. A je dobrý to mít vždycky pěkně zabalený a ideálně ještě v nějakým nepromokavém balení. Tak se podíváme, jak to dělám já a mý kamarádi a já vám ukážu podle mě jednu z nejlepších technik, jak si to tam zabalit a mít to furt pohromadě. Já s tím balením mám vždycky takový trošku problém, protože jsem malinko víc narost oproti tomu běžnému smrtelníkovi. Moje noha je velikost 51, což je taková vlastně malá vodní lyže. Tričko 3XL prodloužený, rozšířený, prostě to je ohromná plachta, to samý trenýrky, ty mi šijou pomalu tam co plachty na výtřasky, takže v mém případě jsou ty balíčky vždycky objemnější, to samý veškerý i zimní oblečení je objemnější, ale ty batohy jsou furt stejně veliký, nikdo nedělá větší batohy pro velký lidi a i já se vždycky pohodlně seskládám. Já kdykoliv kamkoliv jdu, tam mám v batohu takovouhle fazoli. Když se na to podíváte, já pro jistotu tady ještě vezmu zásobník, abyste viděli ten rozdíl. Takhle vypadá zásobník do SA58, takhle vypadá pak ta fazole seskládaná. V této fazoli já mám seskládaný jeden pár ponožek, jedny termotrenýrky a jedno termotriko. Dá se říct, že od té doby, co jsou funkční materiály k dispozici, tak já kdykoliv jdu někam ven, tak si beru něco, co odvádí dobře pot a rychle to schne, ale jakmile přijdu domů, tak základem je prostě pohodlný bavlněný triko a jinak nejsem spokojený. Tak nicméně my se vrátíme k té fazoli dneska, která nás zajímá a ukážeme si, jak se to balí. Nebo si to můžeme nejdřív do té kamery klidně rozbalit. Jo, když se na to podíváte, vezmu jednu ponožku, roztahnu, druhou ponožku roztahnu, pěkný Coolmaxový britský triko z slovenského výprodeje za 120 Kč, jsem si úplně spokojený, mám jich milion, prodávají se nový, jo, když to vezmu, otočím to, jsou tam ty ponožky, rozhodím ponožky a koukajme z toho pěkný trenky, doufám, že nejsou nikde děravý, jo, propedněný, ale jo, vypadají docela dobře. Tak, teď si ukážeme na zemi, jak se to balí a jak se z toho udělá ten pěkný balíček. Tak, základem je rozložit si to triko, jako když ho chcete poskládat, pak vezmete na půl přeložený trenky, dáte ho do té vrchní části toho trika a to triko postupně skládáte jako do skříně, jako když jste dělali komínky na vojně. Jo, je to úplně jednoduchý, vezmete, přeložíte ho ideálně tak, aby ty sklady byly přes sebe. Samozřejmě jsme chlapi, nemusíme to dělat nějak úplně precizně, ono se to tam vždycky nějak vejde. Teďka máte z toho trika takovouhle jednoduchou nudli. Teď je důležitá chvíle, vezmete ty ponožky a dáte je tak, aby ty chodidla byly přes to triko a ty díry, kterýma se do těch ponožek leze, aby koukaly ven. Jo? Doufám, že je to dobře na tom vidět. Teď vezmete to tričko, úplně jednoduše do toho ty ponožky rulujete. Jo? Čím víc to utáhnete, tím menší z toho bude balíček. Jo? Teďka máme to pěkně takhle utažený, na kameru je to vidět a teď je potřeba si to ideálně chytnout třeba mezi kolena. Jak to máte mezi těma kolenama, vezmete tu ponožku, přetáhnete ji z jedné strany, pěkně ji tam dotáhnete, zase strčíte mezi kolena, zase přetáhnete, utáhnete to pěkně, aby z toho nelezlo to triko a vidíte, je to hotový. Teďka já osobně nosím vždycky nějaký vodozdorný pytlík. Mám rád takový ty od Tatonky nebo od Tasmana, ty vodácký malý pytlíky, které se dají zapnout na přesku a jsou nepromokavý. Nicméně stačí dva igelitový pytlíky a uprostřed to chytnout izolepou, udělá to svoji práci a můžete to tam nosit klidně několik let, než to použijete, protože zase z vlastní zkušenosti vím, že ne vždycky je potřeba to tahat ven, ale když to máte takhle pěkně složený, tak prostě to nepřekáží, máte to všechno pohromadě.
Tak to bylo z dnešní taktikulny všechno. Já doufám, že se vám ten díl líbil, že zase vám trošku pomohl, dali jsme vám nějakou inspiraci. V případě, že máte nějakou svoji techniku nebo metodu, jak nosíte tyhle ty doplňky sebou v těch batohách, určitě se s námi o to podělte, napište nám to do komentářů nebo na Facebooku. My to rádi pošleme dál, nebo to taky vyzkoušíme, když se vám to bude líbit. Komu se video líbilo, zase vás poprosím dolů like pod video, nasdílejte náš kanál, nasdílejte náš Facebook a příští pondělí zase kafíčko a pěknou taktiku. No, tak čau.